MGO5 a taky Candy Life a své děti bych chtěl hlavně pozdravit. Valentinku, Haníčku a Vendulku. No já, ty nekundičky, vole. Ona bude už šoustat na potom zápase, jestli tam nějak bude sedět, jestli bubkem. A všem. Hmm, tak vidím, Gapo, že ses ujal té účasti v rámci Clashe se všem webou, že jsi nějaké sponzory a partnery sehnal, což je správně. Jsi koko, já nevím, co jsem to, aha, pane bože, pardon!